Vítám vás u dnešní přednášky. Budeme dneska mluvit o volbách a referendu, respektive opačně asi o referendu a volbách. Je to první ze dvou přednášek, kterou budeme mít na toto téma, takže uvidíme, co stihneme, co nestihneme. O tom si popovídáme za týden. Rád bych začal od toho, co vidíme na té nejvyšší úrovni o volbách upraveno v našem ústavním pořádku. Přičemž takovou první základní otázkou, od které se musíme odpíchnout, je, co je vlastně Česká republika zač, pokud jde o vztah k přímé a nepřímé demokracii. Ten úplně nejobecnější článek, který dopadá na tuto oblast, je článek 21 z listiny, který v odstavci prvém říká, že občané mají právo podílet se na správě veřejných věcí přímo nebo svobodnou volbou svých zástupců. Zakotvuje tedy právo na politickou participaci, zakotvuje právo, které jako svůj subjekt má občany, nikoli v každého, ale jen občany České republiky, a zakotvuje právo, které vyjadřuje, že obě ty možnosti, které jsou zde uvedeny, to znamená přímá i nepřímá demokracie, jsou možná. Občané mají právo se podílet přímo anebo svobodnou volbou svých zástupců. Zároveň z toho, že před tím slovem nebo není čárka, čili není to ve vylučovacím poměru, je patrné, že je možné obě tyto formy demokratického rozhodování kombinovat. To znamená, že je možné, aby probíhaly zároveň volby a zároveň se o některých věcech rozhodovalo přímo. To je vyjádření, které bylo v listině přijato v roce 1991, to znamená ještě v době existence Československa. A tím, že je tam na prvním místě uvedeno to přímé zapojení do správy věcí veřejných, tak by se dokonce dalo argumentovat, že listina nechci říct, že prosazuje, ale přinejmenším, že nějak nepřímo doporučuje, aby taková možnost existovala, aby prostě docházelo k nějaké takové kombinaci. Ústava, která byla přijata o zhruba dva roky později, už je v tomto ohledu trošku ostražitější. Je vidět, že v článku druhém ústavy je lid sice označen jako zdroj veškeré státní moci, to znamená, je zřejmé, že v České republice platí princip suverenity lidu a lid je v České republice suverénem. Zároveň ale ta věta pokračuje zastředníkem tím, že lid vykonává tu státní moc prostřednictvím orgánů moci zákonodárné, výkonné a soudní. Čili ne přímo, ale prostřednictvím těch svých zástupců. Tady ten důraz je zjevně trochu posunutý, což je asi ještě více podtrženo tím odstavcem druhým, kde se říká, že ústavní zákon může stanovit, kdy lid vykonává státní moc přímo. To znamená, je tam řečeno, že to sice lze, ale zároveň je tam dána ta výhrada ústavního zákona, to znamená, že pokud ústavní zákon nestanoví, kdy lid vykonává státní moc přímo, tak platí ten odstavec první, to znamená ta reprezentativní demokracie, výkon prostřednictvím orgánů moci zákonodárné, výkonné a soudní. Ten odstavec druhý zároveň v posledních skoro 30 letech už, co naše ústava platí, vedl k obrovskému množství pokusů
o zakotvení referenda do našeho ústavního systému. Když byste se na to podívali, tak zjistíte, že těch návrhů, které byly během těch 30 let podány, jsou skutečně desítky, vysoké desítky těchto návrhů. V každém volebním období jsou podávány, ať už ze strany vlády v některých volebních obdobích, nebo ze strany jednotlivých politických subjektů. Jsou politické strany, které mají zavedení obecné úpravy referenda ve svém volebním programu a v podstatě opakovaně se snaží takový návrh předkládat a jednat o jeho podpoře. Zatím se to nikdy nepovedlo, protože podobně jako u jiných ústavních zákonů je samozřejmě nezbytné, aby se pro takovou změnu nebo pro takový ústavní zákon našla potřebná ústavní většina, čili 3/5 většina všech poslanců a 3/5 většina přítomných senátorů. Musí se tady zároveň i shodnout ty dvě ústavní většiny v obou komorách, což není snadné a na tom to také vždycky zhavarovalo. Někdy už v poslanecké sněmovně v jednom případě to dokázalo najít tu ústavní většinu v poslanecké sněmovně, ale následně se poslanecká sněmovna neshodla se senátem, to znamená, že ten návrh neprošel. Občas to proto bývá označováno jako jakýsi ústavní deficit, jako něco, co naší ústavě chybí, jako něco, co ústava předvídá v tom článku 2 odstavec 2 a v čem tedy vlastně máme nedostatek. Já jsem se pokusil shrnout tu argumentaci, která se takto objevuje. Jedna prostě vychází z toho, snažíme se už 30 let, pořád to někdo předkládá, a pořád se to nedaří, přičemž tedy ti, kdo hájí tento názor, říkají, že bez toho, aby taková obecná úprava referenda existovala, tak vlastně není demokracie úplná, že to prostě něco, co nám chybí. Druhá linie argumentace vede od příkladů ze zahraničí, to znamená, že naším nejbližším zahraničím je samozřejmě Slovensko. Na Slovensku referendum existuje, ta obecná úprava referenda existuje. To znamená, že Slovenskem se často argumentuje, ale samozřejmě nejen Slovenskem, i jinými zeměmi, Švýcarskem a dalšími státy, tím, že se říká, tam prostě referendum je, to znamená, pokud my ho nemáme, tak jsme v něčem pozadu a měli bychom to napravit. Abychom se podívali ne takhle anekdoticky na ty jednotlivé případy, ale řekněme na nějaký obecnější pohled na to, jak to v zahraničí skutečně vypadá, tak si musíme vybrat nějaký vzorek. Já jsem si vybral jako vzorek státy Evropské unie, abychom se podívali na to, jakým způsobem v těch, a teď doufám, že jako správný počet, ale 27 státech Evropské unie to je s referendem zařízeno. A ten pohled vznikl ještě před Brexitem, takže se dívá i na Británii, takže na 28 států, ale můžete si jistě z toho pohledu snadno odmyslet. Pokud bychom si položili otázku, tak, že nás zajímá, jestli v těch zemích Evropské unie existuje nějaká úprava referenda, podle které se referendum dá konat, tak zjistíme, že Česká republika v tomto ohledu skutečně je spíše výjimkou tím, že takovou obecnou úpravu nemá. A vedle nás je to ještě Kypr a Belgie, jako tři státy dohromady, které nemají žádnou úpravu, která by referendum řešila. Přičemž
z těch tří států Česká republika je ještě o něco restriktivnější v tom, že vedle toho, že žádnou úpravu nemá, tak si navíc v ústavě stížila její přijetí. To znamená tím, že tam je napsáno, že ten ústavní zákon může stanovit, je tam ta výhrada ústavního zákona, tak si vlastně, řekněme, ostražitě vůči přímé demokracii zvýšila tu úroveň standardu a říká, že běžným zákonem to nejde, jde to jenom ústavním zákonem. V případě Belgie a Kypru to, že tamto referendum není, má nějaké historické a státoprávní důvody. V případě Kypru, jak víte, je určitý problém s tím, že podstatná část Kypru je okupována Tureckem a počítá se tam s referendem jako s nástrojem případného sjednocení. Také se tam konalo referendum o sjednocení, které ale v té jižní části, v té řecké části Kypru neprošlo. Takže to je nějaký důvod, proč ta obecná úprava tam zřejmě chybí. V případě Belgie je to zase ne úplně dobrá zkušenost s referendem, kterou Belgičané učinili po druhé světové válce, kde šlo o pokračování monarchie. Vzhledem k tomu, že Belgie je poměrně komplikované, citlivé společenství různých národností a regionů, tak rozhodovat věci referendem se nejeví jako úplně šťastné, protože by to v finále mohlo vést k tomu, že jedna část přehlasuje tu druhou a zvýšilo by to nějaké vnitřní pnutí, které by pak hrozilo třeba i tím, že by se Belgie rozpadla, čili myslím si, že správně usoudili, že referendum pro rozhodování složitých otázek v jejich případě není úplně to pravé. Všechno ostatní na té mapce je ale zelené. To znamená, že nějaká úprava tam existuje a to by mohlo svědčit ve prospěch těch argumentů, které jsem citoval, že prostě to, že referendum v České republice nemáme, je nějaký komparativní deficit. Je nicméně třeba se podívat trošku níž o úroveň hlouběji v rámci tohoto pohledu, nezabývat se jenom tím, zda tam existuje nějaká úprava, ale věnovat se tomu, jak ta úprava vypadá, co to vlastně referendum v těch jednotlivých státech znamená, v jakých otázkách se může konat, za jakých okolností se může konat a tak dále. Tady jsou uvedeny ty základní parametry, které je potřeba v těchto případech zkoumat. Tím vůbec nejdůležitějším parametrem je, kdo může být iniciátorem toho referenda, to znamená, kdo vlastně je ten, kdo to referendum vyhlašuje a dává k němu impuls. Zda je to referendum, které vzniká zhora, to znamená, že parlament nebo prezident nebo vláda z vlastní vůle se rozhodnou to referendum konat, anebo jestli může vzniknout i zdola, případně ze strany, zdola v případě, že ho můžou vyvolat voliči tím, že shromáždí určitý počet podpisů. K tomu vlastně směřovaly prakticky všechny ty návrhy, se kterými jsme se v těch 30 letech u nás potkávali, protože to je vlastně u nás míněno tím obecným referendem, jak se tomu neúplně přesně říká, že to prostě je to referendum, které mohou vyvolat sami voliči, anebo ze strany, což je ta parlamentní menšina. To znamená, je to pořád ještě někdo v rámci toho systému ústavního, nejsou to voliči, ale není potřeba většina parlamentu, ale stačí nějaká menšina parlamentu k tomu, aby se to referendum konalo. Druhou důležitou otázkou je otázka předmětu toho referenda, čili o čem je možné to referendum vést. A tam je důležité, jestli to je uzavřený předmět, to znamená, jestli to referendum vlastně směřuje k tomu, že se hlasuje o nějaké otázce, kterou už předtím rozhodl parlament a to referendum to má potvrdit, nebo naopak třeba zrušit, nebo zablokovat, vetovat. A nebo jestli ten předmět je otevřený, jestli prostě ten, kdo má právo vypsat to referendum, tak si může ptat na cokoliv a je vlastně úplně otevřené to, o čem se to referendum může konat.
Pak jsou samozřejmě i další otázky, které se můžou jevit jako technické, ale pro to referendum a pro jeho význam jsou velmi důležité, jako je kvórum, to znamená, kolik voličů musí přijít k referendum, aby bylo považováno za platné, pokud tam vůbec nějaká taková podmínka je, jak velká musí být většina k tomu, aby ten výsledek byl závazný, aby prostě bylo patrné, že teda skutečně lid, který se vyjadřuje v tom referendu, tak určitou odpověď říká s dostatečnou sílou. Jaké jsou výluky, to znamená, zda jsou tam nějaké výluky, to znamená, zda jsou nějaké otázky, o kterých se to referendum naopak konat nesmí, typicky třeba otázka základních práv nebo mezinárodních závazků nebo rozpočtu nebo něco takového, jestli prostě je řečeno, že o některých věcech se hlasovat referendum nemůže. Pak ta otázka závaznosti, do jaké míry ten výsledek je závazný, a otázka implementace, to znamená, zda vlastně ten výsledek referenda sám o sobě už stojí a má, řekněme, třeba povahu přijetí zákona už bez dalšího, nebo jestli ještě je vyžadováno, aby následně po té, co lid rozhodne v referendu, ještě někdo další, třeba parlament právě v případě zákona, nějak dál jednal a teprve vlastně to rozhodnutí lidu uvedl v život tím, že přijme nějaký zákon, vypoví nějakou mezinárodní smlouvu a tak dále a tak dále. Proč to říkám? Říkám to proto, protože tohle všechno je potřeba vnímat ve svém úhrnu, abych teď parafrázoval ústavní soud z velkého volebního nálezu, nikoli v jednotlivě. To znamená, prostě musíme tyhle ty parametry vnímat dohromady, protože ty nám dohromady dávají jakýsi obraz toho, co to referendum v konkrétní zemi je zač a jaký typ referenda vlastně sledujeme, o jakém referendu vlastně mluvíme. Já jsem si na základě toho rozčlenil ty možnosti do takových čtyř skupin. První skupinou, která je právě asi nejčastější, nebo no, nejčastější asi není, ale je relativně častá, beru zpět, není nejčastější, je relativně častá, jsou takzvaná ratifikační referenda, která se používají zejména jako nástroj ke zvýšení rigidity ústavy. To znamená, že v řadě zemí, které teď vidíte před sebou, existuje v ústavě podmínka, která říká, že pokud má dojít k ústavní změně, případně pokud má dojít k nějaké zásadní ústavní změně, případně pokud má dojít k nějaké specifické ústavní změně, to znamená, že něco speciálního, co je chráněno, by se mělo chránit i tím, že teda musí souhlasit lidé v referendu, tak poté, co projde ta ústavní změna parlamentem, to znamená poté, co je schválena třeba tou potřebnou kvalifikovanou většinou, pokud je předepsána v parlamentu, tak se ještě navíc musí ta otázka podrobit referendu a teprve, když tedy jak parlament, tak lid referendu rozhodnou ve prospěch té ústavní změny, tak ta ústavní změna platí. Čili smyslem je zajistit větší rigiditu té ústavy a bránit nějakým neuváženým změnám. V některých státech, v Irsku, v Dánsku, v Rumunsku, jsou tímto způsobem referendu podrobeny všechny ústavní změny. V jiných státech, v Estonsku, v Lotyšsku, v Litvě, v Německu, jsou to změny určitého typu, to znamená zásadní změny, které by něco výrazně měnily, musí být podrobeny referendu. Zajímavé je to Německo. Německo bývá označováno jako příklad země, která právě kvůli neúplně dobrým zkušenostem s referendy během Výmarské republiky, o nich se má za to, že přispěli k nástupu nacismu, tak je vůči referendu ostražitá a na té celoněmecké federální úrovni se referenda nekonají, na rozdíl od té úrovně o něco nižší, to znamená na úrovni jednotlivých spolkových zemí, tam se referenda konají. Ale přesto základní zákon v některých případech naopak předepisuje referendum. Čili pokud by mělo dojít k přijetí nové ústavy,
nebo pokud by mělo dojít k změnám, které se dotýkají ve větší míře federálního uspořádání Německa, tak v takových a podobných případech je prostě předepsáno to referendum, aby se bránila legitimita těchto principů, které Němci považují za důležité a o kterých si myslí, že právě tvoří jakousi součást hráze proti tomu, aby se ten systém nějak znovu zvrtl nedemokratickým způsobem. V některých státech je ta možnost konat referendum v těchto případech vázána na míru přesvědčivosti, se kterou si tu ústavní změny schváleny v parlamentu. To znamená, pokud je to tak, že prostě drtivá většina poslanců hlasuje pro tu ústavní změnu, tak to tím končí. Pokud je to tak, že sice se pro tu ústavní změnu vysloví ta potřebná většina v parlamentu, ale už ne o moc víc, je to prostě tak, že tam je nějaká relevantní menšina v tom parlamentu, která tu ústavní změnu nechtěla, tak následně je možné ještě vyvolat to referendum a tímto způsobem vlastně se pokusit to rozhodnutí té většiny vetovat. Jo? Čili je to taková kombinace, která se může jevit jako docela praktická, protože věci, které zdá se mají velkou podporu v tom parlamentu, tak tím není potřeba obtěžovat voliče. Naopak tam, kde to je jinak, kde parlament je rozdělený, kde se zdá, že existuje nějaký odpor proti té ústavní změně, tak tam se to přenechá posouzení těm voličům. Specifickým případem je slovenská pojistka. Na Slovensku není nezbytné konat referendum k ústavním změnám. To ostatně taky vede k tomu, že vzhledem k tomu, že na Slovensku je jednokomorový parlament a není tam tahle podmínka, tak těch ústavních změn na Slovensku bylo hodně. S jednou výjimkou, a to je jakoby taková protifederální pojistka, jestli to smím tímto způsobem nazvat. Slovenská ústava říká, že pokud by Slovensko mělo v budoucnosti znovu vstoupit do nějakého státního svazku s jiným státem, tak v takovém případě je nezbytné, aby o tom rozhodl lid v referendu. Logicky všechny tyto případy ovšem vycházejí z toho rozhodnutí parlamentu. To znamená, první krok ve všech těchto případech musí učinit ten parlament tím, že schválí nějakou ústavní změnu a následně buď to automaticky nebo na základě tedy iniciativy odjinud, třeba i z dola, se koná to referendum, ale rozhoduje se prostě o něčem, co připravil parlament, co schválil parlament, tak otázka je relativně jasná. Souhlasíte, nesouhlasíte s tím, co parlament schválil. Svým způsobem podobná v této věci jsou ta participační referenda, což je právě ta nejčastější skupina referent, která je možné v Evropě najít. A to jsou ta referenda vyhlašovaná zhora, to znamená, že i tady vlastně ten předmět toho referenda určí ten příslušný ústavní orgán, který má ve své kompetenci tohle rozhodování. No, čili když se podíváme teď na tu mapu, tak vidíte, že tady skutečně ta mapa je značně zelená a v těchto případech, v těchto státech, pokud prostě typicky parlament, který by typicky má tuhle pravomoc, chce nějakou otázku předložit rozhodnutí lidu, tak může. Podstatné na těchto případech je, že jsou to případy, že kdy ten parlament nemusí tak učinit. To znamená, ten parlament by mohl rozhodnout sám o té otázce, ale z nějakého důvodu se vlastně buď to vzdá té pravomoci rozhodnout sám a místo toho rozhodne o vypsání referenda, aby se vlastně svým způsobem teda poradil s tím lidem, nebo aby nechal to finální aby nechal to rozhodnutí na tom lidu a taky přímě řečeno odpovědnost za to rozhodnutí nechal na lidu.
Přičemž nutně to ještě neznamená, že by šlo o definitivní rozhodnutí. V některých případech tak být může, v některých případech to být nemusí, ale je možné i tak, že prostě se vypíše referendum, nějak dopadne, ale ten parlament si nechává v rukou to poslední slovo, to znamená říká prostě i poté, co to referendum proběhne, tak my nejsme vázáni tím výsledkem referenda, můžeme rozhodnout jinak. Jak ale ukazuje nakonec to asi nejslavnější referendum posledních let, které se konalo právě ve Spojeném království, které nám tady také ještě svítí zeleně, tak to, jestli to referendum je nebo není závazné, v řadě případů nemusí hrát zas tak velkou roli, protože formálně vzato referendum o Brexitu, které se konalo ve Spojeném království, závazné nebylo. Parlament mohl rozhodnout jakkoliv, nebyl vázán tím, co lid řekl v referendu, ale ta faktická váha toho, že prostě lid nějakým způsobem rozhodl v tom referendu, se neztratila. To znamená, že ten parlament, přestože se v určitých fázích toho procesu zdálo, že Brexit v tom samotném parlamentu ve skutečnosti většinu nemá a že většina poslanců, kdyby se měla rozhodovat čistě svobodně podle vlastní vůle, tak by spíše Evropskou unii opouštět nechtěla, tak na druhou stranu respektovala řada těchto poslanců to rozhodnutí, ke kterému lid dospěl v referendu, a i když nebylo formálně závazné, tak se rozhodovali v souladu s tím a hlasovali ve prospěch Brexitu prostě proto, že tady to referendum a jeho výsledek bylo. Čili to, že to formálně je nebo není závazné, se na první pohled může zdát důležité a v některých specifických případech to možná i důležité je, ale jakmile prostě ten slon v podobě výsledku referenda stojí v místnosti, tak ta faktická závaznost může být tak velká, že na té právní nezávaznosti vlastně ani moc nesejde. Třetí skupinou referend jsou referenda, která označují jako blokační či derogační, což jsou případy, kdy je možné vyvolat hlasování lidu buď to k tomu, aby vetoval lid prostřednictvím referenda nějaký zákon, který byl schválen v parlamentem. Teď si bavíme, už to není ratifikační, je to už blokační, protože jsme taky o úroveň níž, je to běžný zákon, který je možné tímto způsobem vlastně napadnout a žádat, aby lid o tom zákonu rozhodl a vlastně ho zablokoval ještě předtím, než se stane tím zákonem. A nebo dokonce to může být to derogační referendum, to znamená, že se ukáže na nějaký zákon, který už existuje klidně dlouhou dobu, nebo minimálně třeba nějakou dobu, a řekne se, že prostě lid chce ten, nebo že lid má rozhodnout o tom, zda se ten zákon nemá zrušit. Jo? Čili i taková možnost referend existuje. Tady vidíte, že už ta mapa je trochu méně vybarvená, to znamená, tohle jsou už spíše méně časté případy, ale také existují. A konečně tou poslední skupinou referend, o kterých chci mluvit, jsou takzvaná iniciativní referenda, nebo jim taky prostě můžeme říkat referenda, která vznikají zdola, anebo jak se to u nás v té, řekněme, politicko-novinářské hantýrce označuje, to obecné referendum, ale ten pojem ve skutečnosti je zavádějící, čili používám ho tady jenom pro přiblížení, o čem se vlastně bavíme, ale určitě je lepší mluvit spíš o těch iniciativních referendech nebo o těch referendech, která jsou vyvolávána zdola k libovolné otázce. To znamená, jsou to ta referenda zdola s otevřeným předmětem. No a tady vidíte, že ta mapa taky není moc zelená. Konkrétně se tady zelenají jenom některé státy, které bychom mohli asi označit jako ty takzvané nové demokracie, to znamená
státy, v které před rokem 89 patřily do východního bloku, a to také jenom některé z nich. Jo. Výjimkou je Francie, která se také přidala mezi státy, které umožňují tu iniciativní formu referend, ale v trochu specifické podobě, že je tam potřeba k tomu, aby se referendum vyvolalo, jednak podpora parlamentní menšiny a jednak určitého počtu voličů, přičemž ve Francii, jak asi většina z vás tuší, existuje většinový volební systém do Národního shromáždění, to znamená to, že je tam požadována ta parlamentní menšina, je ve skutečnosti poměrně přísná podmínka, protože k získání té potřebné parlamentní menšiny ta strana vlastně musí být poměrně silná, aby obstála v tom většinovém systému. No, čili je to taková střední cesta, po které se Francie vydala tímto směrem. Není to úplně jen zdola, vyžaduje to zapojení té parlamentní menšiny, ale na druhou stranu nějaký prostor tam otevřený je. Jinak je při pohledu na tu mapu zajímavé, že v těch tedy starých demokraciích, jak se říká, tahle možnost vlastně chybí. Pravděpodobně je to důsledkem toho procesu, který po roce 89 v těch nových demokraciích probíhal. Je to součást těch rozhodnutí přijatých v rámci tranzice k demokracii, protože patrně, tak si to aspoň já vykládám, převládl pocit, že prostě referendum je důležitá součást demokracie, že prostě to je něco, co tu demokracii tvrdí, a že pokud chceme odhodit nebo chtějí odhodit ty státy tu svou nedemokratickou minulost, tak vlastně tím, že si zavedou tuto formu iniciativního referenda zdola, právě učiní to nejlepší, co mohou pro co nejdemokratičtější charakter svého státu. Ten pohled na západ, na západní část, řekněme, a střední část té mapy, ale ukazuje, že tak nezbytně být nemusí, že ty demokracie mohou být i spokojenými demokraciemi i tehdy, pokud stojí na tom principu reprezentativní demokracie, který je okořeněn tím, že ty ústavní orgány mají možnost a v některých okamžicích třeba i povinnost, tedy pokud jde o ty ústavní změny, to referendum vyvolat, ale že prostě základem těch rozhodovacích procesů je to zastoupení, které v reprezentativní demokracii je tím hlavním způsobem rozhodování, a není nezbytné pro to, aby demokracie byla demokracií, tam tohle referendum, tuhle formu referenda přidávat. Zároveň je třeba říct, že v případě těch iniciativních referend i tam v těch zemích, kde to je možné, je časté, že tam právě jsou ty složité výluky a složitá úprava potřebných kvor a většin, to znamená, že tady asi je třeba říct, že pokud parlament má tu věc plně v rukou, jestli vypíše nebo nevypíše a o čem vypíše, tak nepotřebuje asi tak silně sám sebe omezovat tím, že by upravoval ty výluky a kvóra a podobně. Pokud ovšem je to otevřené té lidové iniciativě v této podobě, tak ten parlament vlastně svým způsobem jakoby chrání koherenci toho procesu tím, že tam prostě má tendenci psát víc a víc podmínek. Když se teda vrátíme zpátky domů z toho pohledu na mapku Evropské unie a Spojeného království, tak asi můžeme uzavřít tím, že hovořit o ústavním deficitu v případě absence té obecné úpravy referenda nemůžeme. To znamená, je to něco, co je plně v rukou toho parlamentu. Pokud bude chtít, může přijmout ústavní zákon, který se
tím referendem bude zabývat, ale nelze asi tvrdit, nebo aspoň já bych to tímto za sebe uzavřel, samozřejmě uznávám, že můžete mít na to jiný pohled, že by to byl ústavní deficit. Jo? Není to, nelze mluvit o tom, že to je nenaplnění ústavy, protože článek 2 odstavec 2 říká, že to ústavní zákon může stanovit, nikoliv, že to má stanovit, nebo že to stanoví. A ani při tom pohledu komparativním se nezdá, že bychom při absenci toho iniciativního referenda byli nějakou výjimkou. Naopak spíše patříme do té většiny evropských států, kde tato možnost neexistuje. V četu se Matěj ptá, proč nebylo referendum použito při zániku Československa, zda by bylo bylo nezvýšilo legitimitu rozpadu federace, kdyby použito bylo. To je dobrá otázka, navíc je třeba říct, že teď mě nechytejte za slovo, ale myslím, že v roce 1991, pokud se nemýlím, federální shromáždění přijalo ústavní zákon, které vlastně počítalo s tím, že pro řešení těchto závažných státoprávních otázek by referendum vypsáno býti mělo. To znamená, že i jakési legitimní očekávání, lze-li použít tento pojem, na straně voličů bylo vytvořeno to legitimní očekávání tím ústavním zákonem. Nakonec ten vývoj šel jinudy a místo lidu v referendu rozhodlo federální shromáždění tím, že přijalo ten ústavní zákon o zániku České a Slovenské federativní republiky. Dlužno říct, že už to bylo federální shromáždění v jiném složení, to znamená, bylo to federální shromáždění, tak jak bylo složeno po volbách v roce 1992, tam prostě převládl jiný názor, než jaký převládal v tom předchozím období. Je to jistě zcela legitimní otázka, kterou Matěj klade, protože je pravda, že tam, kde jde o rozpad státu, tak asi dát šanci lidem, aby se k té věci vyjádřili, dává hluboký smysl. Ten důvod, proč se tak asi nestalo, je třeba hledat v politické rovině. Prostě reprezentanti jak těch stran, co měli většinu v české části, tak těch stran, co měli většinu v té slovenské části, se dohodli, že tímto způsobem ten proces proběhne hladčeji a že prostě dohromady to dál nejde, to znamená, že nezbývá, než se rozdělit. Také se tím trošku předešlo riziku, které tehdy, pokud vím, bylo vnímáno, a sice co by se dělo, kdyby to referendum v jedné z těch republik dopadlo jinak než té druhé, kdyby třeba prostě jedna republika rozhodla o rozdělení a druhá nikoliv, tak pak by vlastně vznikla složitá otázka, jestli tedy jde o vystoupení z toho ze dvoučlenné federace a ten druhý stát zůstává tady tím původním státem a tak dále, čili prostě z těchto všech důvodů se politici rozhodli lidu nezeptat a samozřejmě zůstává na každém z nás, aby jsme si posoudili, jestli to považujeme za dobré nebo špatné rozhodnutí. Jistě máte pravdu v tom, že pokud by o tom byl býval rozhodl přímo lid v referendu, tak by ten rozpad byl legitimnější. Ještě bych se chtěl podívat krátce o úroveň níž. To znamená, pokud říkám, že v České republice neexistuje ta úprava na ústavní úrovni, neexistuje úprava celostátního referenda, tak to ale neznamená, že by neexistovala úprava na úrovni krajů a obcí. V případě obcí je to úprava takzvaných místních referend. Existuje zákon, který říká, že je možné konat místní referendum na úrovni obce, a to o konkrétně položených otázkách, které patří do samostatné působnosti těch obcí, čímž se myslí do oblasti jejich samosprávy. To znamená, tam, kde jde o samosprávu, tam se může konat to místní referendum. To je také vysvětlení, proč je ústavně přípustné, aby tohle bylo upraveno pouhým obyčejným zákonem, nikoli tím ústavním zákonem.
Protože ta výhrada ústavního zákona v článku 2 odstavec 2 se vztahuje k tomu, kdy lid vykonává státní moc přímo. Tak to je možné stanovit pouze ústavním zákonem, ale tady jde o výkon samosprávy a tím pádem o ta podmínka článku 2 odstavec 2, ta výhrada ústavního zákona se neuplatní. Vidíte, že je tam řada výluk, to znamená zákon řadu těch věcí vytahuje pryč z možnosti, aby o nich bylo rozhodováno referendem. Týká se to takových těch klasických věcí, jako je právě rozpočet. Týká se to také otázky volby a odvolání starostů, radních zastupitelů, čili není možné to použít tomu takzvanému recallu, který známe z některých zahraničních úprav. Také je tam podmínka, že pokud se to referendum konalo v posledních 24 měsících, tak není možné v těch následujících dvou letech o tom rozhodovat znovu. Ale a contrario z toho plyne, že je možné v budoucnu tu otázku předložit znovu. Jenom ne v těch dvou letech, ale prostě to, že o něčem bylo rozhodnuto v referendu, určitým způsobem to nezabetonovává navždy, ale je prostě možné, aby ta otázka byla posouzena místním referendem znovu. Dá se vypsat jak zhora, tak zdola. Zhora o jeho vypsání rozhoduje zastupitelstvo, v zásadě tehdy, když prostě má za to, že se o něčem chce prostě poradit s těmi svými spoluobčany, chce to rozhodnutí převést na ně. Zdola, pokud se pod petici, která požaduje vypsání toho referenda, podepíše alespoň ten minimální počet osob, který teď vidíte před sebou, přičemž je tam jakási degrese, to znamená u těch nejmenších obcí nebo těch obcí a měst, protože třídící obyvatel se už není tak malé, tak tam se vyžaduje 30% oprávněných osob, pak to postupně klesá. U těch největších měst nad 200 000 obyvatel se vyžaduje 6% oprávněných osob, protože se má za to, že teda pozbírat těch 6% bude i tak dost náročné, což je nepochybně pravda. K tomu, aby to referendum bylo platné, tak se musí zúčastnit referenda alespoň 35% oprávněných osob, což můžeme přeložit jako voliče s trvalým pobytem na území té obce, čili aspoň něco přes třetinu lidí se musí dostavit, aby to bylo platné. A zároveň je tam ta poměrně složitě vyjádřená podmínka závaznosti, která říká, že k tomu, aby to bylo závazné, se musí pro vyslovit nadpoloviční většina hlasujících a zároveň ti, kteří takhle hlasují pro, musí tvořit čtvrtinu z celkového počtu oprávněných osob. Čili když prostě přijde jenom těsně těch 35% oprávněných voličů, to znamená ta účast je na hraně toho, aby to vůbec bylo platné, tak v takovém případě potřebujete mnohem výraznější většinu k získání té závaznosti, protože z těch 35, když by to byla čistě těsná polovina ve prospěch, tak by ta polovina ve prospěch byla tvořila pouze něco jako 17,5 a kousek procenta těch oprávněných osob. Jo? Čili buď to prostě je to malá účast, ale přesvědčivá většina, tak v tom případě je to závazné, nebo musí být ta účast vyšší, musí to být třeba 50% a pak těch, co přijdou, a pak už vám vlastně stačí z nich jenom ta těsná většina a taky to stačí. Jo? Ale nestačí, aby přišlo málo lidí a ještě to bylo těsné, tak v takovém případě by to referendum nebylo závazné. Tohle je docela dobrý kompromis, řekněme, mezi tím, že by tam vůbec žádné kvórum nebylo, to znamená, že by se řeklo, že vlastně teda u voleb taky není kvórum a prostě kdo přijde, ten přijde, protože to by mohlo vést k tomu, že nějaký relativně malý počet voličů při nezájmu všech ostatních nějakou otázku zaváže zastupitelstvo určitým způsobem, aniž by o tom třeba proběhla nějaká podstatná diskuze. Ten opačný extrém, že by
tam naopak byla třeba 50% účast předepsaná, což tak v minulosti bylo v našem zákoně, tak zase hrozí tím, že nikoliv malá část těch referent skončí neúspěchem, čili mohlo by to vést jakési deziluzi, že prostě neustále se konají nějaká referenda, ale vlastně k něčemu nevedou, protože získat 50% účast, jak víme, není úplně snadné. I právě v těch volbách v zastupitelstvech obcí se obvykle pohybuje ta účast kolem těch 50%, to znamená, že žádat stejnou podmínku i u toho referenda by mohlo vést ke zmaření smyslu toho institutu. Když byste měli čas, můžete se podívat na stránky ministerstva vnitra, kde najdete takovou tabulku s všemi referendy, která se konala v posledních letech. Vám teď sdílím, pokud se mi podařilo nazdílet ten správný soubor. Tady vidíte i počty těch referent, jo? Čili vidíte, že jsou to řádově stovky místních referent, které se konaly. Samozřejmě musíme to hodnotit s ohledem na to, že v České republice je zhruba 6350 obcí, to znamená, že ten prostor k tomu, aby se někde konalo místní referendum, je samozřejmě veliké, protože prostě, když máte takový velký počet obcí, tak i když by to bylo jenom pár procent, kde se konají referenda, tak prostě furt to budou stovky. Taky vidíte, že většina těch referend jsou platná a závazná. Jo? To jsou tady vyznačená zeleně, jsou to ta platná a závazná referenda. Oranžově jsou ta referenda, kde nebylo dosaženo té potřebné většiny. Když jsem to procházel, narazil jsem tam na zajímavý případ, to je obec Bělá na Opavsku, kde se hlasovalo o nějaké otázce územního a stavebního řízení, což je častá otázka, která se v těch místních referendech objevuje. Účast byla vysoká, to znamená zjevně to bylo téma, které tou obcí nějak sloumá, řekněme, ale závazný výsledek nebyl, a to z toho důvodu, že tam došlo ke shodě. To znamená, že pro obě ty varianty se vyslovilo stejně voličů, to znamená, že tím pádem souhlas stran nebo to, závazná odpověď na tu otázku nebyla dána a zůstalo to v rukou zastupitelstva, aby se k tomu vyjádřil. Doporučuji si to projít, zjistíte, jakým způsobem jsou ty otázky zpravidla formulovány, čeho se týkají, může to být docela zajímavé. Tak, ještě bych měl říct něco o těch krajských referendech, tam zatím žádné krajské referendum konáno nebylo. Čili existuje ta možnost konat krajské referendum, ale fakticky nebyla využita, čili tam není vlastně o čem více mluvit. A teď se pustíme do voleb, ale předtím si ještě dáme přestávku. To znamená, máme 12.48, takže 12.55 buďte zpátky. Tak, než se pustíme do druhé části dnešní přednášky, tak ještě chci využít příležitosti pro malé reklamní okénko. Možná jste postřehli, že do 30. dubna je možné psát a přihlašovat práce v rámci soutěže SWOCH, což je studentská vědecká odborná činnost. I u nás na katedře je možné tu svočku samozřejmě psát. Je to docela fajn z několika různých důvodů. Můžete se společně zamyslet nad nějakým zajímavým tématem a napsat o tom práci. Kromě toho si taky můžete zasoutěžit, dokonce můžete vyhrát, protože, jak říkal jeden můj středoškolský profesor, není důležité se zúčastnit,
zúčastnit, ale vyhrát. Pokud vyhrajete nebo dostanete druhou nebo třetí cenu, tak za to jsou dokonce i nějaké peníze, ne úplně malé. A zároveň teda pro ty, co třeba i nevyhrajou, ale alespoň se zúčastní, tak si odnesou nějaké kredity za ten volitelný předmět, který Svočka tvoří. My jsme na stránce naší katedry na Facebooku zveřejnili i nějaká možná témata. Tím nechceme říct, že byste nemohli psát o ničem jiném, to samozřejmě záleží na vás, na čem píšete, ale pokud byste chtěli, tak můžete využít nabídky některých mých kolegů, kteří vypsali konkrétní témata, která se jim zdají zajímavá a která vám tímto způsobem nabízejí a zároveň jsou ochotní o té práci během jejího psaní si s vámi povídat a nějak ten text konzultovat. Takže kdyby vás to zaujalo, kdyby obecně jste měli pocit, že ústavní právo je něco, čemu se chcete aspoň v nějaké míře takto věnovat, tak se můžete podívat na tu naší facebookovou stránku, jejíž adresu tady najdete nahoře, ji zvýrazňuji a tam teda v posledním příspěvku, která tam je, je dána tahle ta možnost. Tak, teď už se ale od reklamního okénka vracím zpátky k volbám a k referendu. Ještě je tady otázka Tomáše Zemana, který se ptá, podle jakých kritérií se určuje kvórum pro platnost voleb nebo referend, protože se mu zdá obtížné to určit, vzhledem k tomu, že je to málo, tak je to zneužitelné, a že je to moc, tak to zase může vést právě k těm negativním důsledkům, které jsem říkal. To je samozřejmě politická otázka, jo? Tam to neexistuje žádná jedna konkrétní odborná odpověď, která by řekla, jak je to správně. Prostě se hledá nějaký kompromis, aby to nebylo ani málo, ani moc. Jo? Čili to je ta odpověď. Pochopitelně, čím je to úprava referenda otevřenější, to znamená, čím snazší je vyvolat to referendum zdola, tak tím obvykle bývá tohle sešněrovanější. Naopak tehdy, když jsou to ta participativní referenda, to znamená, pokud o tom rozhoduje parlament v tom vypsání, tak tam se obvykle s těmito otázkami moc netrápí, protože vědí, že prostě o té otázce by klidně mohli rozhodnout i sami a tím pádem prostě ptají se jenom na to, na co se zeptat chtějí. To znamená, že jim asi nevadí, pokud by k tomu bylo slabá účast, protože prostě tak si to sami nakreslili. Ono samozřejmě lze argumentovat i ve prospěch toho, že by tam žádné kvórum být nemělo, a to proto, že u voleb také není. Jo? Prostě u voleb také není ad absurdum, pokud by se voleb zúčastnil jediný volič a tím jediným svým hlasem rozhodl o tom, jak bude složen celý parlament, tak prostě ad absurdum je to možné. Ne teda u nás, protože u nás máme ty... u nás je to možné. Jo? Čili minimálně pokud o poslaneckou sněmovnu. Ale tím pádem prostě jako lze argumentovat, že když nejsou žádná kvóra u voleb, a je to samozřejmě z dobrých důvodů, protože co bychom si počali, kdyby nějaké kvórum tam bylo a na základě toho nebylo možné ty volby jako vůbec konat a parlament by tím pádem byl zcela nefunkční, tak prostě nemusí být ani u těch referent. Jo? Ale asi jsou teda i dobré důvody, proč tam to kvóru mít a tím pádem by bylo dobré to mít. Aneta Vacková se ještě ptá na to, jestli je možné požadovat neplatnost místního referenda na základě špatně srozumitelnosti položené otázky. Ano, to je také možnost, protože zákon vyžaduje, aby ta otázka byla srozumitelně položená, aby byla jasná, aby nebyla kapciózní. To znamená, že pokud by to tak nebylo, tak by to mohlo být předmětem soudního přezkumu. Častěji to bývá předmětem
výsledkem soudního přezkumu před tím referendem samým, protože někdy zastupitelstvo, které je žádáno o vypsání toho místního referenda, právě tvrdí, že ta otázka je vlastně v rozporu s tím, co zákon požaduje, a ten, kdo to navrhuje, ti voliči, kteří mají ty podpisy k vypsání toho referenda, tak naopak se vlastně u soudu brání tomu, že to zastupitelstvo nemá pravdu, a pak je to na soudech, aby řekli, jestli taková otázka je nebo není přípustná. Pustme se ale do voleb, protože na to, že jsem řekl, že referendum vlastně moc velkou úpravu v České republice nemá, s výjimkou těch místních referend, o kterých teď mluvíme, tak jsme už tím věnovali docela dost času, zatímco ty volby samozřejmě z hlediska toho rozhodování v rámci demokratického právního státu v našem pojetí nepřímé demokracie jsou u nás mnohem významnější v té praktické rovině. I tady se zase odpíchneme od těch ústavních základů. Ústavním základem zůstává článek 21, jehož odstavec první už jsme viděli. Je tady potřeba zdůraznit tu druhou část té věty a v rámci ní zdůraznit slova svobodnou volbou. Čili listina chce, aby volby byly svobodné, což je pak nějak dále rozvedeno jednak v principech volebního práva, které taky najdeme v dalších odstavcích, jednak i v navazující zákonné úpravě. Listina také zakotvuje takzvaný princip vlády na čas, to znamená, že, což asi vás nepřekvapí, má za to, že k demokracii patří, že se rozhoduje o volbách, které je ale třeba pravidelně opakovat, že to prostě není tak, že by se jednou konaly volby, lid si zvolil a tím to skončilo, ale že prostě existuje princip vlády na čas, na omezený čas, a tím pádem se musí volby konat v těch lhůtách, které nepřesahují pravidelná volební období stanovená zákonem. Zároveň ta pravidelná volební období, která stanoví zákon, asi nemohou být nějak excesivní. To znamená, pokud by zákon stanovil nějakou nepřiměřeně dlouhou dobu, na kterou má být někdo zvolen, tak v takovém případě by to asi mohlo být důvod pro přezkoumání ústavním soudem. Kde je ta vhodná hranice? O tom je ale možné vést debatu. Známe ze světa orgány, které se volí každé dva roky, což je teda spíš extrémní. To je třeba americká sněmovna reprezentantů, která se celá obměňuje každé dva roky. Máme na druhou stranu země, kde se některé orgány, třeba prezident, volí na 7 let, a je to ještě považováno za akceptovatelné. U nás ty volby se pohybují v rozmezí od 4 do 6 let. Poslanecká sněmovna na 4 roky, zastupitelstva obcí i krajů na 4 roky, prezident republiky, Evropský parlament na 5 let a senátoři na 6 let. Samozřejmě s tím, že každé 2 roky se obměňuje 1/3 senátu, ale každý ten senátor je zvolen na 6 let. A k tomu odstavci druhému se trošku vztahuje i ten případ Melčák, o kterém byla řeč, kde ústavní soud rozhodl, že to zkrácení volebního období tím způsobem, jak bylo provedeno, bylo protiústavní. Přičemž mimo jiné argumentoval i tím, že teď zkracujete, příště byste mohli prodloužit, což by bylo v rozporu s tím článkem 21 odstavec 2 zcela zjevně. Jo? Čili pokud by se poslanecká sněmovna a senát pokusili si takhle prodloužit bez nějakého důvodu svoje volební období, tak by to zjevně naráželo na článek 21 odstavec 2. Když si ho naopak zkrátila poslanecká sněmovna, tak asi tím úplně přímo argumentovat nelze, ale zase tam byly ty další důvody, které ústavní soud viděl, o kterých už samozřejmě byla řeč, takže k tomu se nebudu vracet. Chtěl bych ale upozornit v této souvislosti na ústavní zákon o bezpečnosti České republiky, což je ústavní zákon, který zrovna v tom posledním roce nabyl o něco větší popularity než v minulosti, protože s různými přestávkami žijeme už řadu měsíců v nouzovém stavu.
V tomto zákoně je v článku 10 uvedeno, že pokud po dobu nouzového stavu, stavu ohrožení státu nebo válečného stavu podmínky na území České republiky neumožní konat volby ve lhůtách, které jsou stanoveny pro pravidelná volební období, lze zákonem lhůty prodloužit, nejdéle však o 6 měsíců. Jo? Čili vidíte, že tady i na té ústavní úrovni, jako jakási nepřímá novela toho článku 21 odstavec 2, je stanovena speciální úprava, čili je to lex specialis, že prostě pokud by to nebylo možné ty volby konat kvůli tomu, co se na tom území České republiky děje a existuje ten, nebo trvá ten jeden z těch mimořádných stavů, které jsem zmiňoval, tak v takovém případě může zákonodárce tím, že schválí zákon, který to říká, prodloužit to volební období až o těch 6 měsíců. Čili na tuhle výjimku se myslí a bylo by možné ji teoreticky použít. Pokud by ovšem zároveň byla naplněna ta materiální podmínka, to znamená, že ty podmínky na našem území znemožňují ty volby konat. Jo? Čili nechci samozřejmě předbíhat, protože nejbližší volby do poslanecké sněmovny se mají konat až letos na podzim, ale nezdá se, že třeba teď by ty podmínky, přestože máme nouzový stav, ještě nějakou dobu vyhlášený, tak nezdá se, že teď by ty podmínky znemožňovaly konání těch voleb a ostatně i ty minulé volby, které se konaly v loni na podzim do Senátu a do krajských zastupitelstev, tak se vzdor té existující pandemické situaci konaly řádně v tom řádném pravidelném volebním období. V odstavci třetím listina v článku 21 vymezuje právě ty principy volebního práva, já se k tím ještě za chvilku vrátím, a říká, že volební právo je všeobecné a rovné a vykonává se tajným hlasováním. Jak je tady z toho patrné, tak chybí tam princip přímosti volebního práva, které tvoří součást takové té základní čtveřice principů volebního práva, všeobecnost, rovnost, tajnost a přímost. Je to částečně proto, že ten článek 21 je prostě ten, řekněme, meta ustanovení, nebo teda to ustanovení, které dopadá na všechny typy těch všeobecných voleb v České republice a tím pádem zřejmě ústavodárce měl za to, že ten princip přímosti volebního práva sem nepatří, aby neznemožnil v konání některých nepřímých voleb. Připomeňme, že prezident republiky byl také volen nepřímo podle ústavy České republiky z roku 1993. I v době Československa samozřejmě, kdy byla listina přijímána, byl prezident republiky volen nepřímo, čili asi i z těchto důvodů ta přímost volebního práva tady není, ale najdeme ji na jiných místech ústavního pořádku právě u popisu těch pravidel pro konání voleb u jednotlivých ústavních orgánů. Zároveň je tady řečeno v té druhé větě, že podmínky výkonu volebního práva stanoví zákon, čímž se myslí vlastně dvě různé věci. Za prvé se tím myslí, že to, jakým způsobem jsou ty volby organizovány, jakým způsobem reálně je možné to volební právo vykonat, tak to musí být někde stanoveno. Volební právo se od řady jiných základních práv liší tím, že aby ho volič mohl vykonat, tak tomu potřebuje velmi intenzivní součinnost toho státu. Teprve tehdy, když ten stát organizuje ty volby a uspořádá je a to v konkrétním čase na konkrétním místě, tak pak teprve ten volič může reálně to své volební právo uplatnit ho bez ohledu na ty ostatní nebo bez ohledu na vyhlášené volby, to samozřejmě nelze. Čili k tomu vlastně směřuje ta druhá věta, že ten zákon prostě má teda popsat, jakým způsobem se to volební právo vykonává. Zároveň ale, a to je ta druhá část, zároveň se o to opírá možnost omezit výkon volebního práva za určitých situací. To znamená, uvidíte za chvilku, že existuje něco, čemu se říká překážky výkonu volebního práva a ty znamenají, že pokud prostě se vyskytne některá z těch překážek na straně voliče, tak se v konkrétních volbách
pokud teda trvá ta, pokud a dokud trvá ta překážka volebního práva na jeho straně, těch voleb nemůže zúčastnit. A i tohle je vlastně opřeno o tuhle větu v článku 21 odstavec 3. Poslední odstavec toho článku se týká něčeho, co s tím úzce souvisí, ale přece jen to je trošku někam jinam. Jde o právo na rovný přístup k voleným a jiným veřejným funkcím. Také toto právo se týká pouze občanů, nikoli v každého. Subjektem toho práva jsou pouze občané, což neznamená, že by zákon nemohl jít nad rámec toho ustanovení. To znamená, širší standard ochrany základních práv je zákonem možné poskytnout, ale nemůže jít níže, to znamená, nemůže občanům neposkytnout ten rovný přístup k voleným a jiným veřejným funkcím. O to se samozřejmě opírá pasivní volební právo, to, že máme poslední volební právo ucházet se o zvolení, ale tím, že se vztahuje i na jiné veřejné funkce, tak to samozřejmě je širší a patří tam i možnost za rovných podmínek se ucházet třeba o funkci soudce nebo o funkci ve státní správě a tak dále. Čili tohle je relativně široké ustanovení. Na okraj jenom poznamenávám, že Ústavní soud po vzoru Evropského soudu pro lidská práva vykládá toto právo v odstavci 4. i jako právo, které garantuje nerušený výkon té funkce. Čili nejde jenom o ten přístup, ale taky jde o nerušený výkon té funkce. Na to si vzpomenete, až budeme v rámci moci soudní probírat otázku jmenování odvolávání soudních funkcionářů. Konkrétně šlo o nález ve věci někdejší předsedkyně Nejvyššího soudu Ivy Brožové, kde se právě Ústavní soud opřel o tenhle článek 21 odstavec 4 a řekl, že ona má právo na nerušený výkon té veřejné funkce, do které byla jmenována. Když se podíváme z listiny do ústavy, to znamená, budeme dál pokračovat v tom rozebírání otázek ústavního pořádku a těch ústavních východisek našich voleb, ale nalistujeme jiný dokument, tak najdeme úpravu voleb rozházenou do několika různých článků, a to právě v souvislosti s těmi konkrétními ústavními orgány, které jsou tak či onak voleny. To znamená, že článek 18, jak je patrné i z toho číslování, je součástí hlavy druhé, moc zákonodárná, a týká se voleb do poslanecké sněmovny a do senátu. Je tady zopakováno do určité míry to, co je v listině, to znamená, máme tady zase tajné hlasování a všeobecné a rovné volební právo, ale nad to je tady zakotveno i to přímé volební právo, čili otázka přímosti volebního práva, tady už to je u poslanecké sněmovny i do senátu. A ještě navíc se tu objevuje to, že ústava předepisuje základních rysech, jaký má být ten volební systém. V případě poslanecké sněmovny se má volit podle zásad poměrného zastoupení, zatímco senát se volí podle zásad většinového systému. Já zase k volebním systému se ještě vrátím později. Je to samozřejmě důležité i s ohledem na tu judikaturu Ústavního soudu a ten nejnovější přírůstek do té linie rozhodnutí Ústavního soudu, který byl vydán Ústavním soudem letos v lednu, pokud se nemýlím, a kdy byla podstatná část volebního zákona zrušena, čili k tomu se vrátíme. Ten poslední odstavec článku 18 se dotýká aktivního volebního práva. I tady je řečeno, že právo volit má každý občan České republiky, podobně jako to je v té listině, ale navíc se tady zjevuje i ten druhý volební cenzus, který je u nás stále platný, a to je věkový cenzus. Čili jednak cenzus občanství, pouze občan může volit, a jednak věkový cenzus, pouze takový občan, který dosáhl věku 18 let, tak může volit.
V minulosti, to je spíš na okraj, se objevovaly určité iniciativy, které navrhovaly, aby ta věková hranice byla snížena. Je to dáno i jakýmsi komparativním pohledem na to, že existují ve světě státy, kde ta hranice pro aktivní volební právo je o něco nižší. Ona ostatně ani ta 18letá hranice neplatila od jak živa. Za první republiky ta hranice byla 21 let pro volby do poslanecké sněmovny, čili je klidně možné si představit, že by v budoucnu se ten věkový cenzus omezil, nebo že by se ta hranice snížila třeba na 16 let, jako to mají v Rakousku, ale v současné době ta diskuze dál nepokračuje. Zdá se, že těch 18 let je považováno celkem konsenzem jako věková hranice, která se jeví jako rozumná. To nutně neplatí o všech hranicích pasivního volebního práva, ale k tomu se taky dostanu za chviličku. Jiná iniciativa, která se toho týkala, ta byla spojená hlavně s KDU-ČSL v minulosti, ta směřovala k možnosti zavést volební právo v zastoupení, to znamená podobně jako podle listiny základních práv a svobod platí, že každý je způsobilý mít práva, což je v listině upraveno v článku 5, ale to nutně neznamená, že by měl plnou svéprávnost, to znamená, že by byl způsobilý se zavazovat k právům a povinnostem a prostě samostatně za sebe jednat. Tím pádem, pokud mu ještě není 18, aby nabyl té plné svéprávnosti, tak za něho jednají jeho zákonní zástupci. Tak podobně u konstrukcí se uvažovalo o tom, že by vlastně děti mohly mít volební právo už od narození, ale vykonávali by je za ně jejich rodiče, v čemž KDU-ČSL patrně i vedle teda toho, že v tom cítili nějakou potenciální podporu pro svoje volební výsledky, tak v tom spatřovali možnost, jak vést jakousi prorodinnou politiku, že prostě rodiny s dětmi, na čemž má stát zájem, aby tímto způsobem trochu posílili v té své volební váze a zároveň by to mohlo trochu zvýšit těžiště nebo posunout to těžiště zájmu o problémy této skupiny voličů. Ale i tohle je iniciativa, která spíše zapadala prachem a v tuhle chvíli se nezdá, že by někoho zvlášť zajímala nebo že to někdo nás zvlášť navrhoval. Samozřejmě by to naráželo na otázníky, jestli by to náhodou nebylo v rozporu s principem rovnosti volebního práva, což je asi legitimní námitka. Článek 19 ústavy pak pokračuje právě tím pasivním volebním právem, to znamená, že v článku 19 odstavec 1 je vymezeno, kdo může být zvolen do sněmovny a zase je tam tedy ten cenzus občanství a cenzus věku. Ta hranice je ovšem o něco vyšší, to znamená, je tam hranice 21 let. A obdobně i v případě Senátu, kde je ovšem věková hranice stanovena na 40 let, stejně jako je tomu o něco dále v ústavě potom v případě volitelnosti do funkce prezidenta republiky. Tahle věková hranice v případě Senátu byla v minulosti napadena u ústavního soudu. Jeden z kandidátů, nebo jeden ze zájemců o to kandidovat do Senátu, kterému ovšem nebylo 40 let, se domáhal té možnosti kandidovat a následně se obrátil na ústavní soud s ústavní stížností, se kterou spojil návrh na zrušení této podmínky v článku 19 odstavec 2. Samozřejmě nebylo to tak, že by si nevšiml, že je ta podmínka stanovená přímo v ústavě, ale vycházel právě z toho, že když ústavní soud mohl zrušit ústavní zákon v případu Melčák pro rozpor s podstatnými náležitostmi demokratického právního státu, tak by to mohl být i tenhle případ a argumentoval, že prostě těch 40 let je příliš vysoká hranice a že není žádný důvod, proč by občané mezi 18 nebo 21 lety a těmi
40 prostě nemohli uplatňovat to své právo na rovný přístup k voleným funkcím, i pokud jde o pozici senátora. Ústavní soud mu ale nevyhověl a ten jeho návrh odmítl s argumentem, že prostě přezkoumávat to, co je napsáno v ústavě, běžně nelze, že to jsou ty mimořádné případy a navíc, že tahle podmínka je součástí ústavy už od počátku, už od toho roku 92, kdy byla ústava přijata, zatímco článek 9 odstavec 2 hovoří o tom, že nepřípustná je změna podstatných náležitostí demokratického právního státu. To znamená, že prostě není možné v této situaci přeskoumávat něco, co tam bylo odjakživa, když to vlastně není změna. Tohle ten ústavodárce chtěl, takhle to považoval za správné, tím pádem ústavní soud nemá pravomoc k tomu, aby o tom rozhodoval. Je tam u toho rozhodnutí jedno odlišné stanovisko, které však nesměřuje vůči výroku, to znamená i ta soudkyně Šimáčková, která je autorkou toho disentu, souhlasila s tím, že ústavní soud to, ten návrh odmítl, také sdílela ten pocit, že nemá pravomoc, ale zároveň na druhou stranu měla pocit, že by bylo na místě, aby ústavní soud k té věci zaujal určité stanovisko a ona sama v tom odlišném stanovisku se přiklání k tomu, že ta hranice i právě v tom komparativním pohledu do jiných demokratických států poměrně vysoká a že by asi bylo na místě jí snížit. Ovšem je potřeba to udělat cestou té ústavní změny, to znamená, nemůže to udělat ústavní soud ani podle ní, ale musí to udělat případně parlament, respektive ta potřebná třípětinová většina v obou komorách. Také je v článku 19 řečeno, že mandát poslance nebo senátora vzniká zvolením, přičemž ten pojem zvolení tam není nijak přesněji vymezen. Má se za to, že okamžik zvolení je okamžik, kdy jsou uzavřeny volební místnosti a byl odevzdán ten poslední hlas do té hlasovací schránky. To znamená fakticky ještě předtím, než jsou ty hlasy spočteny, než jsou vyhodnoceny, než je zjištěno, kdo ty mandáty obsadí, než proběhne soudní přezkum případný, než se poslanci a senátoři sejdou na první schůzi, než složí slib, než se ujmou svého mandátu. Jo? Čili ten mandát jako takový prostě vzniká už v tom okamžiku, kdy se zavírají místnosti, to znamená pravidelně v sobotu ve 14.00, to je ten okamžik. Samozřejmě to znamená, že ti poslanci a senátoři potenciální jsou trošku podobní Schrödingerově kočce, protože v té době prostě nikdo neví, jestli už to jsou nebo nejsou poslanci, dokud nejsou otevřeny ty krabice s hlasy a nejsou sečteny. Tak podle toho se ukáže, jestli teda ten dotyčný byl nebo nebyl poslancem už v tom okamžiku, ale pokud se ukáže, že byl, tak už od toho okamžiku má poslaneckou či senátorskou imunitu, od toho okamžiku mu běží plat a tak dále, i když fakticky se toho mandátu ujme později, právě až na té první schůzi, kdy složí slib a začne řádně se účastnit práce té komory, hlasovat a tak dále. Výjimkou z tohoto pravidla je nastupování náhradníků. V případě poslanecké sněmovny, pokud z jakéhokoliv důvodu zanikne mandát poslance, tak za něj nastupuje náhradník, což je vlastně další osoba, další kandidát, který byl umístěn na té kandidátní listině v stejné strany a ve stejném kraji a v těch volbách těsně neuspěl. To znamená ten první, který skončil pod čarou, ať už na základě preferenčních hlasů, nebo na základě toho původního pořadí na té kandidátní listině, tak v okamžiku, kdy se uvolní nějaké to místo někoho z těch poslanců, kteří skončili nad ním, tak v tu chvíli se stane poslancem, čili v jeho případě ten mandát nevzniká tím zvolením, ale tím zánikem mandátu toho poslance, za kterého nastupuje. V článku 55 až 58 najdete poměrně podrobnou úpravu volby prezidenta republiky. Já jsem to proto vyřešil v té prezentaci trošku jinak a máte tady před sebou ten dlouhý blok textu, kde je popsáno, jakým způsobem je prezident republiky volen. To je trochu odchylka od toho, jak je to právě stanoveno v případě parlamentu a také zastupitelstv obcí a krajů, což uvidíme za chvilku, protože
protože tady ústava poměrně detailně popisuje podobu toho volebního systému a nechává dost malý prostor zákonodárci. Je to asi dáno tím, že původně ta volba byla nepřímá a musela být takto podrobně popsána přímo v té ústavě, protože žádný volební zákon, pokud jde o prezidenta, tím pádem neexistoval. Nemělo to smysl, když to byla nepřímá volba. Ten ústavodárce, když měnil tu volbu z nepřímé na přímou, tak se vlastně přidržel teda té úrovně podrobnosti a podobně jako to činil předtím, tak i v té nové přímé podobě popsal konkrétní podobu těch kol, kdo postupuje do druhého kola, co se má stát, když je tam nějaká rovnost hlasů a tak dále a tak dále. Jo? Čili je to prostě poměrně podrobná úprava, kterou přímo v ústavě máme a kterou je dobré si přečíst a osvojit. Jakkoliv jsem přesvědčen, že pokud se trochu zajímáte o věci veřejné, tak v nějakých základních obrysech ta pravidla znáte, ale přece jenom některé ty podrobnosti pochopitelně součástí běžného povědomí není. I tady, přestože tady ta podrobná úprava na druhou stranu existuje, samozřejmě volební zákon, který upravuje volbu prezidenta republiky, řeší ty další otázky, které jsou spojené s organizací těch voleb a tak dále. Jo. Čili bez zákona by to nešlo, ale ten volební zákon a i volební systém, promiňte, a i ta jaksi základ té procedury je prostě upraven už přímo v ústavě. V článku 102 pak následuje jednoduchý článek nebo jednoduchá úprava, která řeší volby do zastupitelstev obcí a krajů, to znamená, to jsou ty volby do zastupitelstev územních samosprávných celků. Vidíte, že tady je vlastně vymezeno jenom, jsou to vymezeny jenom ty základní principy volebního práva, zase včetně té přímosti, ale není tady upraven ani volební cenzus, to znamená ani to, kdo vlastně může volit nebo kdo nemůže volit, to tady vlastně úplně chybí a je to ponecháno tím pádem běžnému zákonodárci. Také tady chybí jakékoliv vodítko pro volební systém, takže pokud by se komory parlamentu rozhodly změnit ten volební systém a třeba přejít k většinovému volebnímu systému v případě voleb do zastupitelstev obcí nebo krajů, což je představitelné, tak by k tomu vlastně nepotřebovali nic víc než většinu, která je třeba ke schválení běžného zákona. S jedinou výjimkou, a to je skutečnost, že podle článku 40 ústavy k přijetí volebního zákona a některých dalších zákonů je třeba, aby byl schválen poslaneckou sněmovnou a senátem. Čili ústava tady předepisuje nepřehlasovatelnost senátu. Je to výjimka od toho běžného legislativního procesu, přičemž v důsledku interpretace ústavního soudu za ten volební zákon se považuje i volební zákon, který neupravuje volby do parlamentu, ale upravuje třeba volby do zastupitelstev obcí, krajů nebo Evropského parlamentu nebo prezidenta republiky. Čili ústavní soud interpretuje ten pojem volební zákon široce, který je v článku 40, a tím pádem, pokud by tedy mělo dojít nějaké takové změně, tak přinejmenším je tam jakási drobná pojistka spočívající v tom, že se na té změně musí shodnout poslanecká sněmovna se senátem, respektive, že poslanecká sněmovna nemůže překonat odpor senátu tím, že by ho přehlasovala tou obvyklou absolutní většinou 101 hlasů poslanců. Pokud jde o ty principy volebního práva, tak jejich vymezení už bylo několikrát zmíněno. Rád bych se teď ještě podíval na to, jak se reálně promítají do způsobu, jak jsou ty volby organizovány. Pokud jde o tajnost volebního práva, tak je třeba zdůraznit, že jde o povinnost, nikoliv o právo voliče.
Což je celkem dobře zdůvodněno tím, že pokud by volební zákonodárství nechávalo prostor pro tu manifestační nebo veřejnou, prostě netajnou volbu, tak by to vytvářelo prostor pro nátlak na voliče, aby prostě hlasoval manifestačně a té tajnosti nevyužil. To znamená, ten tlak by se vlastně jenom posunul o úroveň dál, přičemž smyslem té tajnosti, důvod, proč je tajnost tak důležitým principem volebního práva, je právě zajištění svobodného vyjádření těch voličů. To znamená, tajnost jim má zajistit, aby na ně nikdo netlačil, aby nikdo nenutil hlasovat nějakým způsobem, aby prostě v rámci toho odděleného prostoru, kde hlasují a odevzdávají ten hlas, tak aby byli svými vlastními pány a mohli hlasovat tak, jak chtějí, bez ohledu na to, aby museli přemýšlet o tom, co tomu řekne buď to stát na jedné straně, nebo zaměstnavatel na druhé straně, nebo jeho rodina, přátelé, prostě kdokoliv další, od kterého je možné očekávat nějaký přímý nebo nepřímý, třeba jenom společenský nátlak, nebo třeba nějaký výsměch, pokud by ten volič hlasoval jinak, než jak se od něj v té jeho společenské bublině očekává. Tím pádem to musí být povinná tajnost, protože kdyby nebyla povinná, tak už tím, že by volič využil té tajnosti, tak by k sobě vlastně přilákal pozornost, proč ty hlasuješ tajně, když bys neměl mít co skrývat. Kdyby si hlasoval tak, jak od tebe očekáváme, jak hlasujeme tady všichni, tak bys přece nehlasoval tajně, to znamená už to, že se snažíš hlasovat tajně, tak to znamená, že jsi nějak podezřelý, že něco skrýváš a to by byl ten způsob toho nátlaku, čili proto to musí být povinné. Volební zákonodárství to respektuje. Tohle je paragraf 17 ze zákona o volbách do parlamentu České republiky, čili budeme se dívat na tento volební zákon, ale obdobnou úpravu byste našli i v těch ostatních volebních zákonech, které upravují další typy voleb. Je tady řečeno v odstavci druhém, že v těch volebních místnostech musí být ty zvláštní prostory určené pro úpravu hlasovacích lístků, které jsou odděleny tak, aby byla zajištěna tajnost hlasování. Také je tam řečeno, že úřední obálky, do kterých se vkládají ty hlasovací lístky a následně se odevzdávají do té hlasovací schránky, tak musí být neprůhledné, aby nebylo vidět, co v nich tedy je, a musí mít stejnou velikost, ten papír musí mít stejnou jakost a barvu. Čili snaží se zákonodárce zabránit tomu, aby třeba někteří voliči dostali nějakou obálku, která byla označená nebo nějak jinak odlišná od těch ostatních obálek, a pak by se tímto způsobem dalo zpětně dohledat, kdo vlastně jak hlasoval. Dále ten volební zákon říká, že pokud přijde volič a chce po komisi, aby mu dala náhradní sadu těch hlasovacích lístků, nebo minimálně třeba nějaké lístky doplnila, pokud mu třeba nějaké chybí, tak mu má vyhovět. To se na první pohled může jevit zejména jako opatření směřující k praktickým ohledům. To znamená, pokud prostě dostanete domů hlasovací lístky, jak se tak činí, a pak je zapomenete přinést nebo někde ztratíte, tak tohle by mohlo vypadá, že směřuje zejména k tomu, aby vám tím fakticky nebylo odepřeno hlasování a mohli jste dostat tu náhradní sadu. A samozřejmě i tento cíl to sleduje. Ale vedle toho to má ještě druhý cíl, a sice, že pokud prostě každý volič může mít více sad těch hlasovacích lístků, tak je obtížné nebo obtížnější přinejmenším zasáhnout do té tajnosti hlasovacího práva tím, že by se něco dovozovalo z toho, že volič po té, co opustí tu hlasovací místnost, má vlastně nějaké lístky k dispozici, z čehož plyne, že je tam nemohl hodit, že tedy ten, co chybí, tak asi hodil do té urny. Možná si zaznamenali, že v každých volbách, no po každých volbách se objevují takové různé, ať už
zagrace míněné nebo vážně míněné výzvy, že voliči, kteří přijdou někam a ukážou třeba dva hlasovací lístky pro nějaké strany, které provozovatel toho podniku nepreferuje a tím vlastně teda jako dávají najevo, že pro ně nehlasovali, tak dostanou třeba zmrzlinu zadarmo nebo nějakou slevu nebo něco takového. To samozřejmě nemůže fungovat právě proto, že volič má těch lístků víc, to znamená, že prostě je možné, že teda ukáže ty dva lístky a stejně použije z té druhé sady jeden z nich a hlasuje pro tu stranu, kterou si vybral. Jo? Čili to je také důležité z hlediska té tajnosti, že tam tahle možnost existuje. V odstavci 6. téhož paragrafu je pak řečeno, že v tom prostoru, kde se upravuje ten hlasovací lístek, teda za tou plentou, nesmí být současně s voličem přítomen nikdo jiný, aby právě tam byla zajištěna ta tajnost. Na druhou stranu se myslí na to, že může existovat volič, jemuž nějaký handicap, ať už je to zdravotní problém, nebo by to mohla být třeba i negramotnost, byť teda negramotných lidí už mnoho nemáme v České republice, tak by vlastně jako nemohl sám ten lístek odevzdat, tak na to se právě myslí, že pokud by to byl ten případ, tak s ním může být v prostoru přítomen ještě jiný volič, který podle jeho instrukcí tu úpravu toho hlasovacího lístku provede. To je asi rozumné, protože jinak by se mu úplně znemožnilo toho hlasování vykonat, což by nebylo správné. Ale i tady je řečeno, že tedy tím, kdo tam s ním je přítomen, musí být nějaký jiný volič, ale nesmí to být člen té volební komise, aby právě nedocházelo k nějakému zneužívání toho institutu. Dalším souvisejícím ustanovením, které tady je ustanovení paragrafu 19a odstavec 3, kde je řečeno, že voliči, který se neodebral do toho odděleného prostoru, nemá ta komise umožnit, aby hlasoval. Jo? Čili tady vidíte zase právě toto vyjádření toho, že musí jít o povinnost voliče, nikoliv jeho právo. Pokud jde o všeobecnost volebního práva, tak ta je vlastně na té ústavní úrovni do značné míře vyjádřena už tím, že je řečeno, že tedy hlasovat může každý občan, kterému je 18 let, čili tam jsou stanoveny ty volební cenzy a je tím také řečeno, že jiné volební cenzy nejsou, ale na úrovni toho volebního zákona ještě existují ty takzvané překážky ve výkonu volebního práva, které jsem zmiňoval v souvislosti s článkem 21 listiny a ty jsou po nějakém vývoji, který v průběhu let nastal, v současné době dvě, pokud tedy jde o volby do parlamentu, v případě voleb do zastupitelstev obcí jich je o něco více. A to je jednak buď zákonem stanovené omezení osobní svobody z důvodu ochrany zdraví lidu, anebo omezení svéprávnosti k výkonu volebního práva. Ten první bod, ten jsme shodou okolností teď zažívali a možná ještě zažijeme. To znamená, pokud je na někoho uvalena karanténa, nebo někomu je uložena karanténa, aby nešířil třeba koronavirus nebo nějakou jinou nakažlivou chorobu, tak v takovém případě ji nesmí šířit ani ve volební místnosti a je prostě dokud se neuzdraví nebo dokud ta karanténa není zrušena, tak u něj platí ta překážka výkonu volebního práva. V loňském roce na druhou stranu stát reflektoval potřebu nějak víc vstříc těmto osobám a proto byl přijat vlastně jednorázový zákon o zvláštních způsobech hlasování a jen ve vztahu k těm loňským volbám platil i speciální způsob, že osoby, které by jinak měly tuto překážku výkonu volebního práva, mohly hlasovat za speciálních hygienických podmínek v takových průjezdných automobilových hlasovacích místnostech ani stanovištích, to znamená, že se hlasovalo jinak, jenom na některých místech ty komise byly vybaveny hygienicky a tak dále, to znamená, že se našel způsob, jak umožnit hlasovat i těm lidem v karanténě, aby zároveň ovšem tu nemoc nešířili.
Druhou překážkou, která je tady uvedena, je omezení své právnosti k výkonu volebního práva. To znamená, pokud soud, obecný soud, civilní soud shledá, že někdo nemá potřebné schopnosti, duševní schopnosti k tomu, aby byl schopen seznat význam toho volebního aktu, tak může rozhodnout o omezení své právnosti ve vztahu k této konkrétní věci a tím vlastně stanovit překážku. Ne každé omezení své právnosti k tomu automaticky vede, naopak je nezbytné, aby ten soud konkrétně posoudil tuhle otázku ve vztahu k tomu výkonu volebního práva a v případě, že shledá ten návrh na omezení své právnosti ve vztahu k volbám důvodným, tak pak tu překážku může vykonat. O rovnosti a přímosti si více povíme příště, což je za týden, kdy budeme pokračovat v té volební problematice. Budeme se věnovat jednak otázce volebního systému, zejména pokud jde o volby do Poslanecké sněmovny, kde se dotkneme jak toho velkého volebního nálezu z roku 2001, tak toho, řekněme, hodně velkého volebního nálezu z letošního roku. A zároveň následně budeme diskutovat ten samotný volební proces, to znamená, jakým způsobem se volby organizují, jak probíhá preferenční hlasování, jaké diskuze se vedou o možnosti zavést distanční hlasování, o soudní ochraně voleb a tak dále. Tak tady bych asi tu přednášku skončil, takže se s vámi loučím, zároveň bych ale ještě chtěl